práva. Hej, Radku, kam jdeš? Počkej. Co je, Duben? Hej. Čus, dostal čus. Jsem nápad. Hej, ani mě to nepřipomínej. Ty už asi víš, o co jde, že? Hej, tak... Hej, 8 na 8. 8 na 8, takže budeš dělat 8 děleno nevím kolik, prostě 3 na 3, jo? No. A bude to v hale, protože venku je na hovno, všude mokro docela. Takže v hale, co bys tam mohl dát, hej? Hej, nevím, něco mě střelil. Hej, tak co tak, holý transfer? No. Dal bys holý transfer? Hej, mě tak napadá docela třeba... Jsem to neskoušel, ale zkusím to. Grind frontside vent, ho? Ještě řekni do zlomu. Do zlomu, no. No ty pičo, jsi do prdele. Hej, jo, to je dobré. Grind frontside do zlomu. A dal bych něco na bangu. Třeba... Hej, kino nebo variál, co bys radši dal? Na bangu? Jako na centr? Ne, to jsme na normální bangu. Na jakém bangu? Jo, na bangu. Hej, jo, nevím, co mě střelo to. Tak dáme ti kino, ať to jde. Tak jdem na to. Ještě jeden. Number one. Tak to bylo Oli na tomto přes transfer a teďka přijde. Tak další je grind, jo. Grind to znovu snad grind. No, tak aspoň grind, ale pojď ještě kino na tom bangu. A já ti udělám za to bonus, co? Co? Za to udělám bonus. Tak jo, tak udělej. Radek se rozhodl, že místo Grind Frontside Vent, který se mu nepodařil, tak dá 5-0 do toho. Takže přeji